Můj dnešní host rozčiluje i těší svou hrou, účesy, oblečením, kalendářem, životním stylem, statusy na sociálních sítích, ale i svým sparťanstvím. Jaký vlastně skutečně je jeden z mediálně nejpropíranějších hráčů domácí scény a zaslouží si nálepky, které se na značku LV6 nabalily. Mým dnešním hostem je fotbalový reprezentant a hráč Sparty Praha Lukáš Vácha. Lukáši, dobrý den. Dobrý den. Jaký je to pocit být zpátky po zranění, zpátky na trávníku? Tak pocit, jsem rád, že jsem se vrátil k tomu, co miluju, a to je fotbal, takže jsem po tom zranění se vrátil do toho koloběhu, takže pro mě je to zase věc, na kterou jsem se těšil. Vy jste se vylečil nakonec poměrně rychle, rychleji než se čekalo, čím to? Tak ten průběh toho zranění byl takovej, že samozřejmě vidělo se, že konec podzimu už vůbec nestihnu, takže ta viděna byla spíš do nového roku. Ten sled těch situací byl takovej, že jsem se cítil už líp a všechna ta léčba a rekonvalescence probíhala výborně. A vlastně my jsme potřebovali, byli jsme zraněný kluky i vykartovaný, takže se to nějakým způsobem uspíšilo, ale já jsem rád, že doktoři mi dali zelenou, že vlastně to koleno je v pořádku a že můžu plně trénovat a že se můžu postavit i do zápasu. Vy jste byl zraněný už po několikráté. Je něco dobrého, co si z toho zranění člověk může odnést? Protože já jsem sledoval ten trénink, byl takový jiný, než bývá třeba běžně. No tak člověk potom zraní nebo při tom zraní má samozřejmě víc času sám na sebe a spíš při tom zranění nebo v té rekonvalescenci trénuje individuálně, což nejen člověka zocelí, ale může zapojovat i jiný partie, na který se víc musí zaměřit a potom do budoucna to pro něj je samozřejmě vidina dobrá. Ono všeobecně se zdá, že u nás se fotbalisté o sebe nějak úplně nestarají. Protože jednak je spousta zraněných, jednak mi přijde, když odchází ven, tak třeba Pavel Kadeřábek, tady hvězda, lítal, nikdo mu nestačil. A teď venku to takový úplně není. Čím to je? Je těžký na takovouhle otázku z mý strany odpovídat, protože jsem se ven ještě nedostal. A jako vím, že v mých teďka 27 letech, nebo bude mi 27, už to mi hodně těžký. Ale já bych neřekl, že fotbalisti nebo všeobecně sportovci tady se špatně připravou nebo málo připravou. Akorát prostě se trénuje jinak a ty metody venku jsou už prostě třeba někde jinde, než my máme možnosti se k ním třeba dostat nebo k nám teprve přichází a my je začínáme dělat. Takže to spíš tím tréninkem v klubu, než tou vlastní prací třeba, která by mohla být navíc? Myslím si, že i venku se trénuje daleko víc individuálně než týmově. Takže není to tou prací v tom klubu, ale myslím si, že třeba zaměřit hráče na to, aby se věnovali po individuální stránce. Vy, když jste byl zraněný, tak Sparta koupila Jiráčka, který se vrací zpátky. Jak to člověk vnímá pocitově, emočně? No tak v první chvíli, když jsem to vnímal, tak bylo to tak, že jsem asi myslel, že potřebuju rychle nějakou náhradu. Takže tak jsem to vnímal a samozřejmě, když jsem se zranil, tak jsem věřil v to, že až se vrátím do sestavy nebo vrátím do klubu, takže se o to místo popereme. A je to pro vás vlastně hlavní konkurent na tom vašem postu, nebo? Tak tu nejúspěšnější kariéru, nebo ty doby, když hrával góly na Euru a potom přestoupil vlastně do Hamburku a hrál v Plzni, tak hrál na mém postu, takže dalo by se říct, že ano. Je to třeba poznat i potom, když ten hráč prostě přijde do kabiny, vy jste zraněný na nějakých těch vztazích, nebo si prostě třeba dva lidi takhle sednou, protože na takový úrovni, já jsem to nikdy nezažil, vždycky mě to zajímá, jestli s tím člověkem sednete a řeknete, hele, bojujeme o stejný post, jak to probíhá? Tak samozřejmě, já si myslím, že oba dobře vnímáme, že ta rivalita tam určitá je, ale můžu říct, že od Petra cítím to, že už nějakou pozici v té Spartě mám a on přišel do nového prostředí, do nového klubu, takže nějakou určitou výhodu v tomhle to mám, ale není to úplně takový, že bychom si šlapali po krku a bylo by to úplně takže tak teď hraješ ty a příště tě se střelím, abych hrál já, jo, ale je to spíš o tom, že i ten trenér nám dá tu psychologickou podporu v tom, jak s kým chce pracovat a na jakým postu třeba. Byla to pro vás třeba i motivace v rámci toho zranění, abyste na sobě víc makal a rychle se ještě vrátil, protože se stihnul ten konec té sezony?
No, tak samozřejmě, že to pro mě byla motivace. Pro mě je motivace vždycky se vrátit a nebýt silnější, ale být platný pro ten klub a hlavně být zdravý. A samozřejmě tohle z toho mi dodalo takový ten impuls, že na mě se nečeká. Na nikoho se nečeká. Jak byste hodnotil nakonec tu první polovinu roku, jak ze svýho pohledu, tak z pohledu Sparty? Tak z mého pohledu já jsem strašně šťastný v tom, že jsem se vrátil po tom zranění a že vlastně jsem stihnul odehrát ještě tři utkání a do čtvrtého být připravený a že vlastně moje kolena reagovaly tak, že jsem mohl podstoupit veškerý trénink a i ty zápasy. A co se týče Sparty, tak já nechci říct, že to bylo úspěšný, protože asi každý český fanoušek náročný chtěl, aby jsme postoupili v evropský soutěži dál a nám se to povedlo, ale v lize jsme druhý, takže to si myslím, že nikoho neuspokojuje. Pojďme k reprezentaci. Vy jste pod trenérem Vrbou hodně nastupoval, ale pak přišly dvě v podstatě velké chyby za sebou. Ta dramatická na tom Islandu. Jaká je teď vaše pozice v reprezentaci? Mluvil jste o tom třeba s trenérem Vrbou? Jaká je moje pozice v reprezentaci? Těžko říct, nemluvili jsme spolu o tom. A jako, jak on se vyjadřuje všeobecně ke všem hráčům, že chce dávat prostor hráčům, který pravidelně nastupují a hrajou, takže pro mě jasný klíč nastupovat a hrát co nejlíp ve Spartě. Hmm. Jak jste vnímal, to, co mě zajímá, je vždycky, jak člověk reaguje v těch krizových momentech. Ten Island vám byl hodně vyčítaný. Jak člověk v podstatě to prožívá v ten daný moment, když vidí, že to šlo celý do pekla? Pro mě tohle ta chvíle byla absolutně destruktivní. Já jsem v tu danou chvíli, když jsem viděl, že ten islandský útočník vlastně postupuje úplně sám na bránu, udělal kličku Petrovi Čechovi, ještě jsem věřil, že to Petrovi škrábne, protože on tohle docela umí a zvládá tady tyhle geniální zákroky. Tak když jsem viděl, že to prostě je v bráně a že to uklidil, tak v tu chvíli jsem přestal i věřit to, že to tam dokážem otočit, nebo prostě v tu danou chvíli se mi jakoby zhroutil ten fotbalový svět a viděl jsem to absolutní drtivý dopad, který může v tu danou chvíli být, protože my jsme v podstatě tam si mohli zajistit už rovnej postup a tím, že jsme tam prohráli, tak jsme si zkomplikovali celou tu situaci v té kvalifikaci. Hmm. Jak pak běží ty následující minuty v hlavě? Protože člověk, není to sport, ve kterém člověk může na 10 minut vystřídat a pak se vrátit zpátky. No, tak v tu chvíli si myslím, že jsme třeba s trenérem Vrbou byli úplně na stejný vlně, protože já jsem si v tu chvíli říkal, tak a teď mě vystřídej, protože teď tady nemám co dělat a všechno jde za mnou, mohlo by to být ještě horší. Takže já jsem vlastně do 5 minut šel dolů a jenom jsem koukal prostě z lavičky na to, jak se tam kluci ještě perou o to, aby dokázali zremizovat ten stav, který pro nás byl v tu danou chvíli nepříznivý. Jak to pak je v té kabině? Je tam spíš podpora od spoluhráčů, nebo to není na 100%, že by za člověkem všichni stáli? Protože je to taky pořád boj v dobře rozjetý kvalifikaci o to místo na tom euru. Tak je pravda, že v tu danou chvíli jako nikdo nepřišel, nebyl na mě zlej, nebo mi to vyčítal v tu danou chvíli, samozřejmě všichni si to uvědomovali a já jsem byl jeden z prvních, který moc dobře věděl, že jsem nejen těm klukům pokazil ten zápas, ale že jsem mohl pokazit celou tu kvalifikaci a že mohlo dojít k tomu, že bychom třeba nepostoupili. A to si myslím, že by bylo ještě horší. Vy jste vlastně ty chyby udělal podobné, dvě za sebou, nejdřív v Spartě, potom vlastně v reprezentaci. Je to něco, co si člověk potom může zakázat, nebo já vím, že se to už že to ještě stane, protože prostě člověk hraje na postu, kde se to stane. Ale jak s tím vlastně jde pracovat? No, těžko říct, jestli ještě u mě to jde úplně odbourat totálně, jako abych nechyboval, ale samozřejmě já jsem takhle jednou vtipně odpovídal, já jsem říkal, kdybych ty chyby nedělal, tak třeba nehraju ve Spartě. že bych se třeba dostal někam jinam, ale samozřejmě já se na tom snažím pracovat, není to tak, že ty chyby dělám na schvál, to samozřejmě vůbec ne, jo. A to asi každý, který má nějakou inteligenci, vnímá. Jo. A spíš mi hodně vyčítáno, že přemýšlím nad něčím jiným, nebo že se nevěnu 100% v tu danou chvíli tomu fotbalu nebo té dané situaci, což si taky myslím, že je úplně nesmysl. To mě zajímá právě, když
co běží člověku hlavou, když předseda svazu Palte řekne, a teď cituji, jakmile si někdo hraje na modní ikonu a myslí, že mu patří svět, je to začátek konce. Spoustu takových už jsem zažil. Nemíním ho zatracovat, ale jeho chyby se opakují. Měl by se rychle vrátit na začátek a zase jezdit po zadku. Co na to říct? Tak pan předseda to takhle řekl, asi tu v tu danou chvíli tak cítil a samozřejmě pro mě se to samozřejmě neposlouchalo vůbec dobře, ale já jsem se nějakým způsobem snažil poučit z té chyby, kterou jsem udělal, kterou jsem splnil na tom hřišti a to, co dělám ve svém životě nebo jak se v životě chovám, tak jsem si to nějakým způsobem vysnil. To, že se hezky oblíkám nebo že mám svoji značku, tak to byl můj sen v životě a to já jsem prostě chtěl dělat a teď už od toho neupustím. K tomu se ještě dostaneme, nicméně ještě chvíli zůstanu té reprezentaci. Je to něco, co třeba si při dalším srazu s panem Peltou vysvětlíte, protože on je takový, že je schopný s lidmi mluvit. Tak je to něco, že hráč přijde a řekne mu, ale necítil jsem to jako úplně nejkrásnější věc jako a dělám to proto. Samozřejmě. Na tohle může dojít. Já bych byl rád, kdybychom si s panem Peltou o tom popovídali. Samozřejmě ta situace teďka už je trošičku jiná, že už jsme vlastně postoupili. Vím, že všem šlo ne v podstatě o krk, ale všem šlo o hodně a pan Pelta je ten, který za všechno zodpovídá. Ale chtěl bych tomuhle říct, že třeba trenér Verba, který po delší době se k tomu vyjádřil, tak byl nenakloněný ke mně, ale říkám, můžu odpustit chybu v jeho osobním životě, ať si dělá, co chce, ale vyčítal bych mu spíš jiné věci, které se na tom hřišti odehrávaly, že byla menší nabídka nebo že chtěl mít míčů, takže takhle bych to viděl já. A to si myslím, že je konstruktivní a to má nějaký smysl. Samozřejmě to, co říkal pan Pelta, může mít pro někoho váhu, pro někoho ne. Já si z toho něco můžu vzít a přefiltrovat si to ve svůj prospěch, ale myslím si, že by to mělo být trošičku jinak. Vy jste říkal, že mám 27 let teď vlastně. Připouštíte si, že byste se na Euro třeba nedostal? Připouštím. Jo. Připouštím. A je to zároveň, proč se na to ptám, je to zároveň něco, co vlastně je zlomově důležitý pro tu vaši kariéru, protože každý chce jít ven a vy nejste výjimka. Tak já si myslím, že by to té mojí kariéře určitě bylo zklamání, kdybych se na to Euro nedostal, ale počítám. Vím, že jsou i možnosti toho, abych tam nejel. Kdo je dnes z vašeho pohledu, ten na každý pozmá trenér, tak 3-4 lidi maximálně, teď už půl roku do Eura 100%, kdo tam podle vás je ten největší konkurent, s kým budete vlastně na dálku bojovat? Tak v tom středu zálohy tam máme Plašil, Pavelka, Dočkal ofenzivní, Rosický, já, Darida, takže ono, Kolář. Těch jmén je víc a může jenom 23 lidí, takže ono, uvidíme, jak to bude, no, tak jako samozřejmě, ale já bych odpověděl ještě jednou na tu otázku, samozřejmě vím, že to nebude vůbec jednoduchý. Dobře, držím vám palce, v každém případě máme zase dva důležité losy. Který z těch fotbalových losů pro vás teď byl víc emotivní, víc důležitější, který jste víc tak nějak vnímal vnitřně? No tak furt jako mě živí Sparta, jsem ve Spartě, takže pro mě bylo bližší to, že tam se určitě podívám. Když nebudu zraněnej, tak vím, že na ten los té Sparty je pro mě bližší, ale tak sledoval jsem oba. Kolegové ve Sportu to krásně napsali, dar, nedar, krasnodar. Tak je to dar, nedar? No, pro mě je absolutně nejhorší los, který mohl být. Já jsem už se nechal slyšet, nebo jsem měl nějaký rozhovor, jsem dělal, tak jsem říkal, že už mám zbavil na United, což bylo jakoby sranda. Já jsem věřil v to, že když jsem viděl ten výsledek toho, že nepostoupí, že je dostanem. No a říkal jsem hlavně doma, že hlavně ne do Krasnodaru a nakonec to tak dopadlo, takže pro nás je myslím úplně ten nejhorší možnost, která mohla být. Silný soupeř, ale v Rusku. Tak, ještě ke všemu. Tam už jsme byli. To je pravda. Musí to nedopadlo. V každém případě, to mě vždycky zajímá, protože hráči, když se dostanou vlastně pravidelně český týmy do té další fáze, tak všichni chtějí ty velké kluby, místo aby chtěli postoupit. A mně to přijde, že v ostatních sportech všichni chtějí v podstatě co nejdýl postupovat, protože jednak jsou za to peníze, jednak jsou za to nějaký body. Není to zvláštní trochu, že byste chtěli na United, já vím, že si každý přeje zahrát na Realu, na United a tak dál, ale není lepší tam jet až třeba na semifinále?
Samozřejmě by to a bylo lepší. A teď je to nějaký bragy, nebo já nevím, něco takového. Ale pro, my samozřejmě víme, jakou sílu mají ty soupeři, kterými si přejeme, který si dostaneme, ale pro toho našeho fanouška nebo českého fanouška, když někdo řekne Krasnodar, tak někdo to najde poprvé na mapě, někdo ví, že hrajou v ruské lize. Ale když mu řeknou United, tak řeknou, jo, ty může jenom překvapit. Ale přes Krasnodar musí postoupit. Přesně tak, ale tak proč si hrát jako na to češství, že jo, že se nám hraje super, jako když jsme prostě za luzry a náhodou překvapíme. Proč nebýt sebevědomý člověk, nebo klub, Sparta navíc, a nechtít. Já bych řekl nějaký Portugalce, který se vždycky dají samozřejmě porazit, ukázal to Liberec a spousta dalších družstev. A neříci tak jako v tenise, že mám super los, že jo, dojdu do finále a pak všichni jsou nadšený, že jsem ve finále nějakého Grand Slamu a tam třeba můžu porazit tu opravdovou hvězdu. Asi na to nemáme takovou sílu, aby jsme si to mohli říkat a hlavně i co se týče toho sebevědomí, tak jakoby potom nám těch lidí moc to sebevědomí nedodává. Samozřejmě měli bychom mít nějaký sebevědomí, vím, že to sebevědomí v tom klubu je, ale co se týče potom celého toho klubu, tak ty přání na ty soupeře jsou třeba jiný. Ještě jedna otázka na tu skupinu, Španělsko, Chorvatsko a Turecko. Jak se z toho taky asi nemoznačený? Tak samozřejmě tak všichni víme, že třeba Španělé jsou úřadujícími mistři Evropy, mistři světa, takže tam to bude trošičku složitější. Co se týče Turecka a Chorvatska, myslím si, že jsou to dva týmy, které jsou nějakým způsobem na skoro stejné úrovni. S Tureckem jsme si přesvědčili o tom, že dokážeme proti ním hrát, i když jsme třeba doma prohráli v tom posledním zápase. Ale zase můžeme být černý kůň skupiny to si myslím, že pro nás a to všem vyhovuje. Četl jste, co říkal Láďa Vízek ve Sportu mimochodem? Ne, to jsem nečetl. Ne, nemám rozhodně šanci postoupit, nevadí. Pojďme na vás, na to, co vlastně spoustu lidí na vás trochu štve a dráždí, a to jsou ty vaše mimofotbalové aktivity. Co dneska vlastně všechno představuje ta značka LV6? No tak ve zkratce, tak LV6 iniciály, který v podstatě jsem já, Lukáš Vácha, číslo 6, tedy nastupu ve Spartě. Když nejde Tomáš Sivok a dostanu se do reprezentace nebo Vencaper, tak zbyde na mě číslo i v repre. Takže to představuje. A co se týče vůbec toho stylu, jaký to je, tak je to takový, já nechci říct hipsterství, nebo, ale je to něco, co lidi, některý lidi si vyhledají a nosí to rádi. A ostatní lidi to velmi rychle odsoudí a říkají tomu třeba jako pytel na brambory a tak dále. Je to něco, co máte dneska třeba na sobě? V každém případě, jak to vzniklo? Protože jsou kolem takový různý fámy okolo toho? Tak vzniklo to tak. Já vlastně spolupracuji s Lukášem Macháčkem, který je modelingový návrhář. Oblíkal třeba Moniku Bagárovou, oblíkal Superstar porotu. A my jsme se potkali na focení kalendáře pro nadaci Krtečka, kde vlastně on mě stylizoval na fotky toho kalendáře a tam jsme si nějakým způsobem vyměnili kontakty, že je schopný mi dělat nějaký styling na nějaký akce nebo do nějakých studií nebo když někam půjdu. A potom vlastně nám začala nějaká spolupráce, kdy my jsme se domluvili, pojďme fanouškům mým, který píšou na moje oficiální stránky na Facebooku nebo i na Twitter, trošičku dát prostor k tomu, aby mohli si ty věci taky dovolit a vzít si je třeba na sebe, tak tím vzniklo to, že jsme navrhli nějaký kusy oblečení a dali tomu vlastně tady tyhle ty iniciály a běží to nějakým způsobem. Jak moc vám to zabírá času, když to všichni tak jako strašně kritizují z těch bulvárů a konec konců i z fotbalu? Je to něco, co jako je tak náročné? No, musím říct, že největší práci má ten Lukáš právě. Ne já, ale on, takže on se věnuje veškerému tomu šití toho oblečení. Samozřejmě on přijde, řekne, líbí se ti tohle z toho, nebo mohl by si, prosím tě, si udělat půl hodiny na to, aby si nafotil ty trička, aby ty lidi viděli, jak to vypadá, aby nějaký look vypadal. Říkám samozřejmě, takže během třeba, nevím, kdybych řekl měsíci, mi to zabere třeba 3 hodiny času. Jo, není to tak. Tak to je dost málo. Úplně náročný. Ještě jsem se chtěl na ten kalendář zeptat. Taky spoustu lidí, a přiznám se, že já jsem tu informaci tak nasál z těch médií, že to vlastně není jako úplně pozitivní věc, že zase někde se válíte na HIV vaně a podobné věci. Ale jak to bylo vlastně? Tak ten kalendář, vlastně moje přítelkyně dřív pracovala pro nadaci Zdeňka Millera, vlastně pro Krtečka.
A domluvili jsme, že bychom mohli udělat ten kalendář a že by to bylo pro dobrou věc, že by se vybrali ty peníze a vlastně poslali by se potom na to dětský krizový centrum. Já jsem říkal, jasně, já jsem otevřený pro všechny tady ty věci, když mě kdokoliv osloví, tak a když to bylo doma, tak jsem říkal, jasně, samozřejmě pomůžu ti, je to i v tvojí práci, takže my jsme šli do tohohle s tím, že jsme vlastně ten kalendář nafotili za jeden den a veškerý ten výtěžek potom šel na to krizový dětský centrum. Prodávalo se to dobře? Tak spoustu lidí bylo takových, že si mysleli, že ty peníze jdou do mě a že vůbec jako to krizový centrum to třeba neuvidí, což byli velmi na omylu. Já jsem četl, že váš vzor byl David Beckham, nebo je možná pořád ještě. A četl jsem taky knížku od Alexe Fergusona a ten v ní píše, četl jste ho mimochodem, že vlastně David Beckham je hráč absolutně toho nejvyššího kalibru, který jako jediný z té totální špičky si vybral vlastně mimo fotbalové aktivity jako svoji větší lásku ve finále než fotbal. A ten David Beckham to nakonec vlastně tak trošku přiznal a označil to za chybu. Nemáte pocit, že lidi mají pocit, že vy jste mu v tomhle podobný a jste mu v tom podobný? Nebo to tak prostě není a je to jenom špatná nálepka na tom LV6, jak jsem říkal? Jestli jsem mu podobný, jako nějakým způsobem on mi ukázal tu cestu, která jde. Samozřejmě v jeho kalibru je to úplně nesrovnatelný se mnou samozřejmě a lidi strašně rádi srovnávají, což si myslím, že je taky chyba, ale nějakým způsobem mi ukázal, že to jde, ale já bych byl nerad, kdyby někdo si myslel, že já to upřednostňuji před tím fotbalem, to tak vůbec není a já se snažím dělat fotbal naplno a tady ty věci přijdou s tím sami, když jsem v tom fotbale úspěšný, tak přijdou tady ty věci okolo toho sami. Jak se na to dívají spoluhráči třeba? Máte s tím nějaký problémy v té kabině nebo? Tak problémy ne, tak samozřejmě každý, ta česká kabina je docela dost specifická než třeba zahraničí, když já jsem tam nebyl, ale co slýchávám, tak ta naše kabina je trošičku specifická, takže každý si z toho udělá legraci. Nejen spoluhráči, i protihráči, jo, takže někdy je to samozřejmě nepříjemný, ale vím, že to je většinou zápalu boje, ale ty kluci v kabině mě velmi dobře znají, s některýma vyrůstám od 8 let, takže moc dobře vědí, jaký já jsem. Dneska je ten svět hodně o těch sociálních médiích. Vy jste relativně aktivní. Já jsem na to koukal. Ve Spartě máte suverénně nejvíc fanoušků na Instagramu. Je to třeba něco, co už taky rezonuje dneska tou kabinou, že se porovnáváte a že druhý za váma má, já nevím, 6 000 fanoušků a vy dneska už 13 a tak? Tak samozřejmě tohle to vnímám. Samozřejmě se to vnímá i v té kabině. Nebudu lhát, přetahujem se. Jo, když byl Pavel Kadeřábek, Vince Carles říkal, jak to, že máš tolik, jak to, že ty máš tolik, a jak to, že já mám tolik málo a ten si to platí a ten dělá tohle. Takže rezonuje to tou kabinou, určitě to tak je. A je to něco, co rezonuje jako jenom v tom pozitivním slova smyslu, nebo jsou i někteří, řeknu jako David Lafata, kterého to vůbec nezajímá, kterému to spíš vadí třeba? David Lafata je trošičku úplně jiný. Jo? David říká, když ti to dělá dobře, dělej si to, jak chceš, my tě potřebujeme na tom hřišti a pak tam odvej tu svoji práci a pak si tam vyfoť třeba cokoliv. Takže někdo to má rád, někdo to má moc rád a nikomu to nevadí, ale není nikdo v té kabině, kdo by to jako odsuzoval. Předposlední otázka. Vadí vám, že to lidi v podstatě řeší ve smyslu negativním? Vadí mi to v tom smyslu, že oni si to okamžitě převedou na to, že ty podáváš špatný výkony, za to může tohle, Instagram, Twitter, Facebook a tak dále, tak dále. Já si myslím, že spoustu fanoušků teďka v tuhle chvíli na Facebooku, kde mám nějakých 47 tisíc, třeba já nevím, 25% si furt myslí, že tu stránku spravuju sám, jo, což je nereálný, to nejde. Mimochodem na Twitteru mi chybí nějaký ostřejší komentáře, poslední dobou jste se stáhnul trochu. Teďka jsem se trošičku stáhnul, ale hlavně je to taky tím, že ten Twitter už není co bejval. Teď už jsou lajky, jo, srdíčka. Dřív to bylo takový, lidi to neznali, jo, furt se otvíral ten svět toho Twitteru u nás, teda ne celosvětové, že Twitter už dávno fičí ve světě, ale u nás se to spíš otvíralo a není to už co bejvalo, aby mi někdo dával podkonfrontační tweet. Like a srdíčko je takový divný. No. Jasně. Poslední otázka. Co dál pro vás v vaší kariéře? Jak dlouho by to ještě měla být v té ideální představě Sparta a kam byste potom nejradši?
Četl jsem, že vysněný by je Real Madrid, ale tak to nechme jako nějaký velký sen. To je velký sen. A ty sny se v průběhu té kariéry hodně mění a i ty možnosti se hodně mění. Samozřejmě v tuhle chvíli, jak jsem říkal, bude mi 27, takže já bych byl rád, kdybych se dostal třeba na pět let ven. A vím, že už to bude hodně složitý, protože nás válcují ty mladí ročníky 9-6, 9-5, 9-3, který jsou v tuhle chvíli možnostma úplně někde jinde, než jsme byli třeba my a teď jsme my. Ale věřím v to, že pokud budu zdravý a pokud bych se třeba dostal na to euro, že bych se ještě jen podíval. Budu vám to jenom přát. To byl Lukáš Vácha, další host v Tak určitě.